Ahoj všichni, vítejte v dalším videu Udělej si sám. Dneska tady pro vás mám super cool antistresový míček. Mám tady takový plnící materiál, něco, co se dává do polštářů. A mám tady nafukovací balonek, je to takový obrovský. A ten prostě naplním tady tou vatou. Jsem na to napjatá, co to prostě udělá. Takže začneme to hezky plnit. Prostě kousek po kousku tam nastrkáme. Vezmu si vždycky takovou menší dávku a hezky to tam napěchujeme. Jde to úplně v pohodě, funguje to. Já to vždycky trošku takhle roztáhnu prstama a tak, abych to neprotrhla teda samozřejmě, a napěchuji to tam. Takže celou tu vatu, kterou jste viděli, je to skoro k neuvěření, tak jsem narvala, nacpala tady do toho balonku, hezky napevno, fest, a teď je to takové elastické, takže teď vám to hezky takhle ještě vytvarujeme, vymačkáme z toho ten vzduch. No a tady dáme pozor, aby tam nebyla vata, a hezky to zavážem, zauzlíkujem. Tak. Zbytek tady odstřihneme. Tak teď mám super cool nový antistresový míček. Je to takové jinačí, než běžně, když jste zvyklí na ty antistresové míčky. Je to takové prostě tvrdší trošku, ale zase dobře se z toho dá odbourávat stres nebo tímhletím, takže myslím si, že to je fajn. Nedá se s tím jako takhle moc tahat, aby se to neprotrhlo. Ale je to příjemné, i ta barvička se mi líbí. Můžete si to dělat samozřejmě v různých barvách. Nebo si tam něco třeba namalovat, třeba obličej, oči, nos, pusu, nebo něco si tam napsat, pokud to chcete někomu věnovat jako dárek. Takže máte spoustu možností, co s tím můžete dělat. Mrkneme si, trošku i skáče. Takže je to takové fakt elastické, super, a mám z toho radost. Takže napište mi do komentářů, co tomu říkáte vy, palec nahoru, jestli se vám tohle video líbilo. Třeba máte další nápady, co by se dalo ještě nastrkat do míčku, aby to sloužilo jako antistresový míček. Nebo prostě do toho balonku. My jsme zkoušeli různé věci, dělala jsem se slizem, takže teď je to vata. Pokud máte nějaký další nápady, tak napište do komentářů. Určitě mrkněte na další videa, co jsem dělala. A mějte se krásně. Ahoj!